Čau ty lidi, já vás vítám u mého dalšího dílu z Fortniteu, já jsem Gamens TV. No, a jak sami vidíte, hrajeme Fortnite. Za tu dobu, co jsem ho nehrál, tak bylo přidáno spousta nových věcí. Samozřejmě, nebo za tu dobu, co jsem ho nenatáčel, já jsem ho hrál tu dobu. Přece jenom nějakou chvilku ho hraju. Mapa byla obnovená, že je úplně jiná prostě. No tak. Já myslím, že to není špatný. Když změnili mapu. Předtím byla pořád stejná. A raketomet hned na začátek. No to nevypadá špatně vůbec. Brokovnice, dobrý, pumpovačka. Uvidíme, snad tenhle díl dopadne líp než ten předchozí. Myslím si, že už jsem se to naučil trošku hrát. Ale jenom trošku. Když si natěžíme trochu dřeva. Schválně past. Jsem chtěl říct schválně, co tam bude, ale to bylo vidět, že tam past. No, tak si ji vezmu. No, výborně, máme minigun. No tak hned takhle na začátek. Hned takhle na začátek, takhle dobrý zbraně, no proč ne? Tyjo, ten minigun vypadá dobře, já jsem ho sám ještě neměl. Schválně uvidíme, no. Jaký bude, jak se nám tady ta hra vydaří. Snad se vydaří. Ale zatím to vypadá dobře podle zbraní. Takhle dobrý zbraně jsem hodně dlouho neměl. A hned na začátek. Sice už je jenom 54 lidí, ale ono už to za chvilku začne zase obývat pomalejš. Jsem rád, že minulý díl měl takový úspěch. Sice to trvalo nějakou dobu, ale tak právě teď točím další. Jak si můžete všimnout. Chtěl bych už na někom vyzkoušet ten minigun. Vypadá suprově. A raketomet klasika. Ale tenhle update na ten minigun, já co jsem koukal jenom na videa na YouTube, tak ten minigun vypadal strašně super, úplně libově. Tak schválně. Jestli bude tak dobrý. Právě je to strašně OP zbraně, no, tak uvidíme. A já jsem doufal, že ho dostanu, já jsem ho do téhle doby ještě nedostal. A to rovnou natáčí.
Jo, proč ty nevezmu to? Jak se to možná... Shieldy. Taktickou nechci. Něco mohlo být. Vidím tam bandáže, jestli koukám dobře. Jo. Bandáže a náboje doby. Místo čeho bych si vzal. Granáty nepoužívám. Bandáže se hodí víc. Doufám, že i tenhle díl bude mít tak velký úspěch, jak ten minulý. Tam jen tak dám. Neptejte se, proč to stavím tu blu jen tak. Já vím, velká blbost. A už bych chtěla někoho potkat. Bych mu to napálil miniganem. Jindy na začátku potkám tolik lidí a teď někoho. Je nás jenom 30, ale já jsem ještě nikoho nepotkal tuhle hru. Což je škoda. Chtěl bych na někomu už vyzkoušet svoji zbraň. Půjdeme tamhle. Do městečka. Slyším střelbu. A znovu. A je to ze snajperky. Typuju. Aspoň podle zvuku. Zajímalo by mě, odkud to jde. Tady mi přišlo, že nikdo je. Asi není, tady je česta. Oho, výborně, M4, tu jsem chtěl. Teď by se hodily ještě nějaký rakety.
Už asi pojďme do zóny. Půjdu do zóny. To bude bezpečnější. Možná bych se na chvilku schoval tam v tom domku. Co? Na nějakou chvilku tam počkal. Protože zatím jsem nikoho neviděl a s takovýhle má dobrýma zbraněma chci přežít co nejvíc. Kašlu na domek. Mám 300 dřeva, to jde. Teď by se hodilo, kdybych zjistil, jestli někde padá airdrop, protože... Oho, tam ani někdo běží. Já se chcípnu. To je prvního člověka, co potkám a hned chcípnu. A to takhle dobře vypadala ta hra. No. Tak první hru nic, no, dáme ještě jednu. Tak první hru to nevyšlo, tak snad to vyjde tu druhou, no. Uvidíme. Doufám, že jo. I když jsme měli super zbraně. Já vyskočím se. Kam přistanu. Zkusím sem. A tam je týpek. Tak jdem sem. Taktikálka. A pumpa. Já slyším tu čestku. Je tady. A víte, jestli to dá vyskákat v pohodě vlastně. Takový... Takový hovna mi padly. Ach jo. Tak si dám aspoň shieldy. Ovšem, pokud jste neviděli první díl Fortniteu, tak se na něj určitě mrkněte. To jsem vám trochu zapomněla říct. Ne, to nechci. To chci.
To je někde někdo. Tady někde někdo je. Ach jo. Tak tyhle, tuhle epizodu jsem ještě nikoho nezabil. To je strašný. Ta bilance. No tak, takže lidi, tohle už je opravdu poslední hra. A to už se musí povíst, protože po těch dvou nepovedených, hodně nepovedených. Sice jsem neměl špatný zbraně tu první hru, ale hra byla nepovedená. Bo respektive já jsem to hodně pokazal. Tak co mi padne v čestě? Boltka, není špatný. Jo, konečně kill. Sice kill trochu nasrabanu, ale kill jako kill. Tady je čisté. O, skara, výborně. Ty dneska mi padají opravdu dobrý. Opravdu dobrý věci. To je asi vše. Jo. Teď máme dost dobré věci. Aby někdo jít. Tak snad si s tou hrou poradíme dobře. Nebo poradím dobře. Nic. Třem dřevo. Nebo jakýkoliv jiný materiál. Ale jsem rád, že jsem si ten minigun aspoň trochu vyzkoušel. Sice jsem to s ním úplně nejvíc pokonil, ale... Ale vyzkoušel jsem si. A teď máme Skara, což je... Superová zbraň. Ne, ale nejlepší. A tamhle vidím lidi nebo člověka, jo. Tamhle jsou dva. Minimálně. Srandu, sakra. No lidi, dneska to byla hodně nevydařený. Dneska to byly velmi nevydařený hry. Teď jsem si vyzkoušel superový zbraně.
ale hry byly nevydařeny. Pro dnešní díl to bude asi vše. Já se s váma loučím. Čau!